Ahoj děti, na straně označené I1 se pustíme do čtvrtého cvičení. Víš, určitě čtete zadání, Ta chvíli počkám. Děkuji. Slyším, že jste přečetli. Přečti a napiš do sloupce. Takže se naučíte psát tvrdé i tomu nám poslouží Agátina animace. Takže jak se píše tvrdé i. Tak začínáme nahoře, šikmo dolů a jo ještě zase šikmo dolů, takový zobáček směřující dolů a od té špičky ještě nožička. Tak co budete psát na té stránce? Tři tvrdá i, to tvrdé i začíná na druhé pomocné lince, směřuje k první, a potom ta nožička je od první pomocné lince k řádku. Nezapomeňte na mezery a dále budete psát slabiku li. Motýl, kytička, ano, ale tato slabika je s tvrdým i. Budete pokračovat slabikou si a nezapomenete čárku, která směřuje do prostřed toho zobáčku. Další slabikou je slabika mi. Opět s dlouhým i. A teďka krátké ty. A ještě slabika pi. Výborně. Takže Agátka nám ukázala, jak opíšete celý řádek. No a nyní je řada na vás. Takže přerušte video, napište a ještě se vraťte. Celý řádek ještě překontrolujeme. Držím vám palce. děkuji, že jste poctivě psali a jdeme kontrolovat. Nejdříve tři tvrdá i, mezery mezi nimi máte. Výborně. Tak, nyní je slabika li, postupně jste napsali l, l i, potom c, s, i, tady čárka, slabika mi, motýl m, přiletěl na kytičku i. Další čárka, slabika ty, t, přiletělo na i. A pi, p, přiletělo na i. Máte? Výborně. Čárky nechybí. Perfektní práce! Zvládli jste obsad řádek ve čtvrtém cvičení.